Nord Video uvádí. No tak, nech mě bejt. Seznamte se s Bilem. Bile, mám super nápad. Potřeba ti holka, sexy holka. Žádný holky, mám srdce na dranc, nenávidím. Ty rád kluk levně. Chceš ovce, no problém, ti vedu obci. Bile, zkusil si už parasailing? Neměl bych mít návod k použití, bezpečnostní předpisy. No, bezpečnostní předpisy. No jo, tady jsou. Skvělý. Mazej! Dovolená v Turecku se ale trochu zvrtne. Musím si ho vyfotit. Přistane v malé vesničce v Arménii. Viděli jste vůbec moji krávu? Co je ta krávo? Co je to tamhle? Nějaká příšera. Bože, má schránit. To je mimozemšťan. Are you guys hurt? Je to Azeri, máme tu tureckýho špiona. Jesus Christ, please don't shoot. Ale nedorozumění udělá z Bila tureckého špiona. I'm not Bin Laden. Bin Laden is dead. Ty americký turfu! No, no. What the hell's wrong with you? Bože. No. Hello. Bude ale ještě hůř. Jediná osoba, která ho může zachránit, je Eni. What part of Turkey am I now? Not in Turkey, you are in Armenia. Where the hell is Armenia? You mean like Glendale? Tati, kdo je silnější, Bruce Lee nebo Arnold Schwarzenegger? Matka. Je to příběh o přežití. O mezinárodním skandálu. A o lásce. Co to tady provozuješ s tím špionem? Hrají Jamie Kennedy z filmu Nejhledanější v Malibu. On si chce telefonovat. A co kebab taky? Že bych ho teda udělal. A Angela Sarafian z filmu Twilight Saga Rozbřesk. Ztracen v Arménii. Romantická komedie, kde jeden nalezne druhého. Neukončíme to jeho utrpení. Does anybody here speak English? Co děláš? Jen dělám for. Vydává Nord Video.